Blíží se volby do krajských zastupitelstev a televize V1 proto natočila volební speciály. Hostem dnešního studia je Michal Kortyš za ODS a TOP 09, kterého nám představí kolegyně Gabriela Mlinka. Michal Kortyš vede jako lídr do krajských voleb společnou kandidátku ODS a TOP 09. Je mu 58 let a narodil se ve znamení raka. Pochází z Valašska, ale dlouhé roky se ženou žije v Litomyšli. Po revoluci založil firmu Elkor, která se zaměřuje na montážní práce v oblasti elektra. Po dvě volební období byl Michal Kortyš starostou Litomyšle a od roku 2016 je náměstkem hejtmana Pardubického kraje pro dopravu a od roku 2018 také senátorem. A Michal Kortyš za ODS a TOP 09 je hostem v našem studiu. Krásný den. Dobrý den. Pane senátore, teď dostanete 2 minuty na to, abyste řekl voličům, proč vás mají volit, abyste si řekl své vize. Zkrátka 2 minuty ve studiu V1 jsou teď jen a jen vaše. Teď. Děkuji. Takže ještě jednou dobrý den. Tak my jsme se rozhodli jít do letošních krajských voleb v koalici s TOP 09, protože si myslíme, že z ty dvě strany, které jsou pravicového smýšlení, se konečně mohly spojit a mohly vytvořit nějakou skupinu nebo partu lidí, kterým jde o věc. Myslím, že jsme poprvé se podařilo spojit TOP 09 a ODS, a jsou to vlastně parlamentní strany, o kterých volič může vědět, co může čekat, zná ty vrcholové politiky a nechá se překvapit věcmi, které jsou pro něho neznámé. Vidíme, že vznikají různé strany těsně před volbama a potom zanikají anebo se spojují. To jsme se chtěli vyvarovat a proto jsme šli vlastně ze stranou TOP 09. Náš program do těchto voleb je udržet ten kraj v tomhle rozvoji, který tady běží, udělat věci, které je potřeba pro tento kraj, protože my na to koukáme, z tohohle postu musíme to koukat z vrchu jako na celý kraj, který má nějakou rozlohu a má svých 500 tisíc obyvatel, a za kterými my stojíme a dáváme jim věci, které potřebují. To znamená dopravu, zdravotnictví, školství a věci, které jsou spojeny s kulturou a sportem. Myslím si, že ten kraj po 20 letech, který letos slaví, že má nastartováno dobře. Jsme ti, kteří jsme se podíleli na minulý vládě, nebo ještě této vlády, která tady je, a ty věci se ženou kupředu a je vidět, že těch 20 let, které jsou za náma, že byly přínosné, i když 20-letý mladík je pořád ještě mladík a že je pořád co dál rozvíjet a dál jakoby budovat. Děkuji. Pane Kortyši, co byste udělal jako první, pokud byste usedl do křesla hejtmana? Tak jako první bych udělal to, že bych vlastně pokračoval v práci, kterou tam mám rozdělanou. Nebo máme rozdělanou. Jsme tam dva v této koalici a myslím si, že je tam je to živý organismus, ten kraj. A pokud se pokračuje dál a má to kontinuitu nějakou, tak se ten kraj, ať je to město, nebo stát, nebo kraj, tak to má vždycky pozitivní příklad. Nebudeme řešit věci, že bychom to dělali líp, protože jsme nebyli ti lídři, kteří jsme tam byli, neměli jsme těch nejvíc hlasů a že bychom teďka to chtěli dělat nějak jinak, ale byli jsme v souznění a já si myslím, že to pokračování bude pro Pardubický hledění dobře. Jakou má Michal Kortyš jako člověk rád barvu a proč? Tak barvu mám modrou, ne protože jsou z ODS, ale protože mám rád modrou, protože mám rád přírodu a nebe je modrý a pro mě nejlepší je, když třeba usnu v té trávě někdy, když třeba chodím třeba na to seno a takhle a pak se probudíte a koupne si to do nebe. Zkuste to někdy a uvidíte, že je skvělá barva. Michal Kortyš za ODS a TOP 09 byl hostem v našem volebním studiu. Lidé preferující modrou barvu jsou obvykle klidní a empatičtí. Je na ně spolehnutí, protože rádi pomáhají. Zároveň jsou pracovití a loajální. Naopak mohou symbolizovat i přepracování, únavu a neochotu něco měnit.